Zemřou čtyři jeptišky a jdou do ráje, sejdou se před nebeskou bránou, tam je svatý Petr a ten jim říká: dcery moje, seřeďte se do řady a pak za mnou po jedné choďte. Přijde první a svatý Petr se jí ptá: tak dcero, viděla jsi nebo jsi se snad dotkla mužského údu? Svatý Petře, já jsem ho jednou viděla, tak si tady omáchej oči a běž do ráje. Tak to udělá, teď přijde druhá jeptiška a svatý Petr se zase ptá: viděla jsi nebo jsi se snad dotkla mužského penisu? Svatý Petře, já jsem se ho jedinkrát dotkla, tak si zde umyj ruce a běž do ráje, sestro. Teď ta čtvrtá začne předbíhat tu třetí a říká: svatý Petře, abych si laskavě vykloktala, než si tady sestra Marie v tom vymáchá prdel. Máma koupí dceři na její 15. narozeniny první tanga a vepředu je nakreslený takový holub. Když je pátek večer, tak máma dceři říká: Aničko, dávej si pozor na holuba. Dobře, mami. Anička odejde, po půlnoci se vrátí domů a mamka se jí ptá: tak co, Aničko, co holub? Holub dobrý, ale hnízdo je celý rozjebaný. Paní učitelka se ptá dětí ve třídě, jak probíhá jejich obyčejný den. Přihlásí se Toncek a říká: já se vyspinkám, napapám, jdu do školy, pak jdu ze školy, udělám si úkoly a jdu spinkat. Teď se přihlásí Anička a říká: já se vyspinkám, umeju piču, pak jdu do školy, když se vrátím ze školy, umeju piču a večer zas umeju piču. Učitelka ji zarazí a říká: Aničko, to seš nějaká čistotná, ne? Ne, to nám jenom někdo pořád maluje na dveře. Jsi nečekal. Kde jsi byla celou noc? Tati, já jsem byla znásilněna. To je otázka 10 minut. Znova se tě ptám, kde jsi byla celou noc? Učitelka ve škole vyvolává děti, aby řekli nějakou říkanku. Tak vyvolá Deža a ten jen přemýšlí. Tak mu učitelka chce napovědět a říká: únor bílý. A Dežo: síly pole? No skoro, ale zkus, aby se to víc rýmovalo. Únor bílý, síly pole, pičo vole. Zkuste to říct ve škole. Víš, proč spadla Anička z houpačky? Ne, to nevím. Protože neměla ruce. Aha. Tuk, tuk. Kdo tam? No Anička, asi těžko. Horolezec spadl z 6000 metrů a měl jenom dvě modřiny. 100 metrů od sebe. Místní opilec přijde do hospody s úsměvem od ucha k uchu. Hospodskej se ptá: hej chlape, jsi nějaký veselý, co se stalo? Opilec na to: ty víš, že bydlím blízko zratí, že jo? Takže, jednou jsem šel domů a teď jsem na kolejích uviděl přivázanou mladou holku. Jako ve filmu, tak ní běžím, rozvážu ji, jdeme domů. No, abych to neprodlužoval. Souložili jsme celou noc, vyzkoušeli jsme snad všechny místnosti v baráku a taky všechny polohy. No tak to je hustý. A je pěkná aspoň? To nevím, hlavu jsem nenašel. Děkuju vám, že jste si koukli na tohle video, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak můžete dát like nebo odběr. Svoje další vtipy můžete napsat do komentářů. A to bude asi všechno. Já vím, že tyhle ty forky byly trošku sprostší, ale já jsem vás varoval. Takže ahoj.